podařilo vlastně získat medaily a zrovna tato sestava s kuželama je nejvydařenější, protože i v tomto závodě na mistrovství světa byla druhá nejlepší s kužely. Lala Jusifovová z Azerbajdžánu, to je naopak lepší závodnice. Za 10 dní oslaví 17 let. Ale čím se asi nejvíc liší od Spaňutové je postava, protože na rozdíl od vysoké Spaňutové tohle je takový ten diblík, který musí vsadit na velmi výrazný projekt. Známka pro Anu Šepkovou za cvičení z kužely 15,4 bodů. Šepková postupovala do každého finále jako ta devátá navíc za domácí pohledatelskou zemi. Je to dané tím, že česká jednička Monika Míčková se musela těsně před zahájením na programu Grand Prix omluvit kvůli onemocnění, takže bohužel tedy nestartuje a jakékoliv jedno místo třeba získané pro Anu Šepkovou, nějaké to osmé místo by byl asi úspěch. To je trošku škoda, že Moniku neuvidíme. Je to určitě škoda, protože Monika je ve výborné.